Minulou neděli prožili finalisté Superstar pěkně horké chvilky. Zpívali se totiž české a slovenské hity, které podusily i ty největší favority. Velké sousto to bylo i pro porotu, která ve svých hodnoceních perlila víc než kdy jindy. Na ty nejlepší hlášky se můžete podívat právě teď. Zítřejší přímý přenos, ve kterém bude znít rok, začíná ve 20 hodin a 20 minut na Nově. Ty nejseš žádná krasospěvačka. My ti zase asi naložíme všetci, mám taký pocit. To bylo to trápeně slow a bylo to trápeně i trošku uší. Zasmíj se mi aspoň. Já jsem to pochopil, bylo to výborný for. Ondřej Soukup, Eva Farna i Pavol Habera nemusí pro ostré slovo chodit daleko a hlavně umějí nazvat věci pravými jmény. Slovně se vyjádřili hlavně v rámci československých hitů, které prověřily kvality všech finalistů. Sílu vtipu naší poroty teď změří náš smíchometr. Ty rokové pesničky nemůžeš zpívat, to je jak keby si chcel namontovat stěraž na ponorku. To co si zpívá na konci, to jako bys měl hemeroidy, hele, to jako, to bylo hodně bolavé teda. Kdyby se si s Danom Šmidákom mohli dneska založit heavy metalovou kapelu Velkonočné vajíčko, by se zavolali. Ty jsi v tom lásce a to vypadá, když na tebe křičí exekutor. Ivan Tasler je zpěvácký buldozer, tak ty si byl normálně... Právě na piesočku s dětskou lopatičkou si zahrál. Některé výkony ale vzali po rotě dech. Kukačka, píši jedna. Máš tady rodiče? Tady maminku. Paní maminko, gratuluju vám. Já jsem ho stihla poznat trochu. A gratuluju vám, je hrozně pokornej, hodnej. Nechlastá, je hodnej. Ty musíš být z Marsu. Lebo ty ani netušíš, že jsi superstar, podle mě. Mě napadlo, že když jsi faninkou Jany, pokud jsi faninkou Jany, takže bys mohla jakoby založit takové ideologické hnutí Hare Kirchner. Další přímý přenos prozkouší finalisty Superstar z rokových hitů. Buďte u toho živě. Už zítra ve 20 hodin a 20 minut na Nově.